Takže buďte pozdraveni, dámy a pánové, již teda u dalšího videjka, konkrétně druhého videjka. No vlastně možná už i u třetího, když počítáme ty dvě části z Doorways. Takže dobře, řekněme u třetího videjka z nového počítače. Tentokrát to teda je na pecku jménem Crysis. Je to teda první díl Crysis, který jako i na svou dobu a i na dnešek vypadá furt prostě strašně moc dobře, hezky. A já se ho konečně můžu vychutnat v plné parádě, i když vlastně musím přiznat, že i na tom předchozím počítači jsem ho rozhodl celkem slušně, ale jak jsem říkal, no prostě nebylo by to vhodné pro nahrávání, nemělo by to tu odpovídající hodnotu, takže jsem se na to vysral. Nicméně teď už konečně mohu a určitě se do toho ponořím. Určitě z toho plánuji dělat celou sérii, budu dělat z toho kompletní průběh hrou, takže kdo máte rádi Crysis, tak doufám, že se vám bude líbit ode mě, doufám, že ho nějak nezmrvím. Už jsem asi tak 4x dohrál, tuším, možná 5x, teď nevím. Jako nic, jako zase toho někrát ne, samozřejmě, já vím, ale dohrál jsem ho prostě párkrát, takže bych snad mohl být trošku zběhlý. Ale samozřejmě nějaké ty chyby tady nastanou, jako to si musím říct na rovinu. Tak, co víc o tomhle, o této klasice říct, takže je to vlastně od studia jménem Crytek, je to vlastně jejich druhá hra. První byla taky velmi úspěšná hra Far Cry 1, která v roce 2004 taky strašně šokovala svojí grafikou, právě že se taky odehrávala na ostrovech a tak celkově i fyzikou a všechno tam bylo prostě jak má být, prostě fakt pecička na tu dobu i na dnešek to vypadá furt dobře, i když už je to asi trošičku horší, to Crysis oproti tomu vypadá na dnešek stejně furt dobře, že byste ani neřekli možná, že to je z roku 2007, i když samozřejmě, jakoby ten zub času tam je malinko znát určitě, no ale ten nebudem to kecát, takže takhle. A je teda vydaný, jak víte, 2007 a vlastně distributorem a vydavatelstvím je vlastně Electronic Arts, neboli EA. A co víc, co můžu říct, tak příběh je takovej vlastně, já bych pravdu řekl, já i když jsem to dohrál tolikrát, tak vlastně neřekl, nevím, asi bych nevěděl, jak bych vlastně měl vůbec specifikovat ten příběh. Jakože příběh je o tom, když to řeknu úplně laicky v kostce, tak prostě o tom, že kurde, no. Prostě nějakých pár týpků, jakože když to řeknu úplně divně, speciální jednotky, které mají prostě nano obleky, bojují proti Korejcům. A ty Korejci, protože prachy a takhle, že jo, tak prostě byli někde v nějakých skaliskách podivných, kde rozpoutali prostě mimozemský, řekněme, jako kdyby prostě šáhli do hnízda s mimozemštěnama, když to řeknu takhle úplně laicky. Já vím, určitě si teďka chytáte za hlavu a říkáte, co tohle je za hovna. Já vím, ale já teďka si tak úplně nedokážu vlastně jakoby právě prostě říct, jak bych ten příběh vysvětlil, ale dobrý, nebudem to moc zdržovat. Takže takhle, takže jakoby prostě probudili už ty mimozemšťany a vlastně o tom to je, no, že vlastně bojujeme proti těm mimozemšťanům, ale zároveň i Korejcům, no. A ty mimozemšťany bojují proti nám obom, takže vlastně je to takový trošku jakoby dobro proti zlu a no prostě, takový jakoby řekněme, můžeme říct si klasičtější příběh asi, řekl bych, nevím. Každopádně takhle, dáme si tady asi normální, když možná bych dal tu realistickou, ani bych se celkem jakože odvážil, ale na druhou stranu do videjka radši tu normální, do videjka to je takový ideální, aby jsme moc neopakovali, když tady opakovat stejně budu, a tak bude to asi jako ideální. Takhle, teď si tady koukajte ještě na ukázečku jednu, a tak. Ještě se chci upozornit, že to stále furt hrám přes Fraps, takže prostě to nebude asi úplně vyvážený, jak by mělo, ale tentokrát to nahrávám v noci, že jo, takže hlas bude si myslím, že úplně v klidu. Ale že právě vždycky je dobrý v tom tom, no, prostě v actionu, že si tam vždycky můžete ještě potunit, když nakonec se vám zdá hra na hlasu, tak si tam vždycky slumíte ještě, že to můžete krásně vyvážit. Takže teďka se mi to zdálo v pohodě, ale prostě jak dý, no. Uvidíme, ale uvidíme, no, tady taková ukázečka, no. Kdyby si tohle nebyla ukázka jakože na propagaci hry, jakože trailer, asi možná konce AI. No, ruku do ohně za to nedám. Jo, štítek, moc dobrá věc, no. To asi taky dovysvětlíme všechno. Všechny ty vlastnosti. A nám to samo i hra to ukáže, no. Tohle to jsem třeba nikdy neudělal. Že by to takhle fakt, takhle se dokázal ošéfit, no. Že by takhle úplně tři optimální kombi se rozštípal.
Ale věřím, že to tady funguje, protože CryEngine ten umí taky dobrý věci, no. Ano, to je přesně ono, to takhle jsme my. To je ten nanooblek a v tom jsme my. Crisis. Dobrý efekt, co zvukový. Tak a teď příběh. Kontakt, ano. No, samozřejmě je to v češtině, bude tam mít titulky. A co víc, je to úplně naplný, je to úplně parádně naplný. Ještě aby ne. A tak, dobrý, jdeme na to. Užijte si teďka konečně příběh. Jo, tady už v našem roce, no, teďka se to odehrává, i když je to teda poněkud přehrané, no. The North Koreans have assumed control. They're rounding up civilians outside. They found something buried in the rock. This discovery could change the future of the planet. Koreans don't know what they're dealing with. Listen up, gentlemen. Intel reports a significant military presence on the island. We have the element of surprise, so let's use it. The North Koreans can't know we're here. They won't even know we'll hit them. Can it, Psycho? Pay attention. This is a covert operation. Our job is to locate and evacuate. We're not at war here. Not yet. Well, Prophet, do we even know if these people are still alive? That's what we're here to find out. We lost contact with Dr. Rosenthal a week ago when the Korean military locked down the island. 2 days ago, we picked up a distress signal from the team's research vessel. Someone down there wants to be found. Raptor team, we're beginning approach. Stand by for green. All right, gear up, masks on. Once we clear the plane, form up on me. Shoots on my mark. Green in 5, 4, 3. On. Go, go, go! See you guys at the LZ. So, JSOC's got us chasing archaeologists now? Yeah, this will be a cakewalk. I've heard of this guy. He must have found something big to buy all of this heat. Whatever. $50 says this Rosenthal ain't the real reason we're here. Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in. Upcom's being moved to the USS Constitution. Until they're 5x5, we're on our own. Shoots on my command! Go! What the hell? You see that? No, my team! He lost his chute! My chute's gone! My damn chute is gone! I've got no man, no reserve. Keep it together, kid. You're over water. The suit should absorb the impact. Status. I'm okay, but my heart's scrambled. What the hell was that? I don't know, but you missed the LZ. Make your way to the beach. On my way. Did anyone hit the LZ? You guys are all over the place. Check in. Psycho here. Down and on the move. Just a step. You see the LZ? Aztec, I have negative visual feed from the unit. Report. Aztec, report. Damn it. Prophet, I've made it to the beach. Water pretty hard.
Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic. Your video feed is breaking up. I'm gonna try to recalibrate. Energy critical. All right. Your suit checks out. You're back online. Still no word from Aztec. Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Check your objectives display. Jasně, no, máme mapu, no. Nejste to teďka mohli vidět, no, takhle přesně, už ten příběh nám to vlastně ukázalo, no, že oni to něco našli, že jo. Prostě ty mimozemšťani, no, právě a rozpoutali jsme nějakou válku, no, řeklo by. No my ne, ale oni, no, a my jsme prostě záchranný tým, no, takzvaně. Právě s těma nanooblikama takhle a snažíme se to všechno tak nějak by dát do pořádku, no, řekněme. Ale to jste určitě pochopili, že jo, samozřejmě. Tak. Teďka, když to bude trošku menší tutoriálek, menší návod, co a jak, no. Ano, levý kontrol se můžeme přikrčit. Ičko je zalehnout, no, to... Já jsem nic nikdy nevyužíval, no, Fko, tak jasně, můžete vzít předmět, no, a hodit s ním, no. Tčko je rvačka, jo, pažba, jasný. Režim střední, no, jasně, to je taky hodně dobrá věc, že si můžete právě takhle dát. S tímhle tím mimochodem upozorní, že budu hrát skoro furt, jo. S tlumičem a reflexním mířidlem, kolimátorem prostě je úplně ideální věc. Teda pro mě aspoň. Já nepotřebuji mít tyjo na G36C odstřelovačku, jo, prostě jakože optiku. Ano, ano, budou tady asi tři, nebo kolik, myslím vlastně, tři by tady měly být. Zkusíme je vyplnit na potají, to je... Takhle vás to pro nás sleduje celou hru, nebo prostě provází, že můžete si vybrat, buď prostě to prostřílíte na hulváta, na akčního pořádního rambiče, anebo prostě krásně potahy. Já jenom tady takhle z úvodu dám takhle ty tajné akce, ale pak je asi dělat nebudu, protože je to taky trošku zdržování, je to sice efektivní, ale do videa je to asi aspoň je to taky zdržování. Tak, ten je mrkev, teď ještě ty ostatní. Nevím, jestli jsou už aktivní. Jakože teoreticky mohli si, ne, není to dobrý, ale mohli si tak maximálně zřev, že jo, to je jediný. Což jako samozřejmě by ho mohl hodit do toho, do toho, aby byli jako v pozoru, no. Každopádně nevědí, já jsem teďka neviditelný, že to jsem takhle proběhnout, už mi to dochází moc rychle. A vůbec furt neví v klidu. Tak, já zkusím takhle se jim přiblížit k ním a vypnout je. Tak, ještě trošku dát mám jistotku a každou do škebličky. Kurde, ten se tak už nějak divně, o, dobrý, asi v pohodě. Co tak u sebe byli ty jo, chlapci. Tak a jsou hotoví. Jsou mrkve. A vezmeme si AKčko, neboli FI-71. Tak, každopádně nám se tlumič, dáme samozřejmě bez svítilny, bez baterky a dáme si reflexní, klasika. Jsem si akorát přeměnil náboje, to jsem nechtěl. Tak, dobrý, teďka plně automatickou. Tak, a dobře, teďka to vlastně jdeme, teďka se jdeme co teda, teďka se jdeme, jo, setkání s tím Jesterem, jasný, OK. Prophet, this is Aztec. You copy? I read you. Give a sit rep. Something took a swipe at me on the way down. I'm caught up in the trees. Okay, Aztec, hang tight. Help's on the way. No jako pomůžeme ti, no, ale bohužel úplně to nestihneme, no. Ale nebudem předbíhat, no. Tak jo, tam máme konečně Jestera. No man, up here. Jak vidím, tady si tíšel lampionem, tyjo, jak... Kurňa, to má být nějaká tajná akce, sakra. No, to nemáme možná tajná akce, no, ale stejně. Jo, proroku, snažíme se, ale bohužel, myslím si, že už je jako pozdě, no, že už trošku... Je roztrháno. Tak, jsme na místě činu. What happened here?
You hear that? I don't like this, man. Shit, son of a bitch! Tester, report in. What's Aztec status? Dead, boss. Damn it! What the hell is going on out there? I don't know. But I don't think we're alone out here. What have you got? APA? Negative, sir. We got 4 dead Koreans, but there's no way Aztec killed them. Something else took these guys out. Tore their bodies up bad. All right, pay your respects and move on. Rendezvous at the landing zone. What about Aztec, sir? We just gonna leave him hanging here? Negative. We're gonna vaporize. We can't allow the Koreans to get their hands on that suit. Stand back. Damn it. Never get used to that. Mě trošku připomnělo samozvícení. Samozvícení? Ne. Chester, take care of his equipment and cover our tracks. Nomad, move out to the LZ. Got it, boss. I'm on it, Prophet. Jasný, pane. Samovznícení, že jo? Se svou spárku. Mě to trošku připomnělo. What the hell was that? Asi nic, buď v klidu. Jdem tam, takže co, takhle, tak, sílu si dáme. Tady už bude ta hlídka, no ano. Přesně tak, neboj, dám si maskování, zkusme teďka na tady nějaká ještě, no. Takhle si vyjdu nahoru. Furt si mezi sebou klábosí, je to v cajku, ale já teďka tady rychle doplním. Tak. Neví, vůbec neví. Vůbec netuší. Kde je ten druhý Jarmil? Jde si dál nekecáš, zmrdečku. Jo, ale tamhle, tak počkej. Furt tam čeká, dobrý, tak jo. Nepodařilo úplně, nevadí no, trochu jsem zaváhal. No jo, dobrý, ale tak to nepadlo tak zle, ale vystřelilo no, to jsem úplně neplánoval, to jsem úplně nechtěl, myslel jsem si, že jo, ten pěkně, no, dobrá pouza, tyjo, výkřik, tyjo. Ty nemáš, prosím tebe, AKčko, ty vážně nemáš, jo, máš, dobrý, tak. Trochu splývalo v trávě, i když tráva je zelená a tohle je černý, ale trochu to splývalo, tak, každopádně dáme si tím. Já chci tím takhle zpátky k Česku, protože mám do nich víc nábojnic a až trošku naplníme do AKčka, tak budeme používat AKčko zase dále. Jako jediný zbraň, který ty bossy využívat pomalu, protože... Vlastně ještě brokovnice tady využiju, no a pak vlastně ke konci využiju ty zbraně proti mému zemšťanům, no, takže vlastně... Ale myslím, že... Po dobu této celé hry vlastně použiju spíš ty dvě zbraně hlavně no. Tak a teď tady bude trošku takový návrat do Far Cry 1, že jaké podobně to vypadalo, když jste vylezli ve Far Cry 1 v první misi, takhle prostě. I see a large transmitting array. That must be the jamming station. Že ta hudba do toho, tyjo, nádhera. Takhle přesně podobně to vypadalo, no. Takže vy jste vyšli jakoby tamhle a museli se tam proplížit, že jo? My se můžeme proplížit, ale s neviditelněním, no. To je jednodušší. Počkej, on sem čumí. Tak, dobrý. A mám tady tu rušičku, musím to vlastně, že jo, tamhle zapnout. Tak, takže máme tady dvě hlídky. Měly by být, myslím, že 3, pokud se nemýlím zase. Že to je ta vesnička není zase tak jakože střežená. Jo, tamhle je ta druhá hlídka, teda vlastně třetí, když to řeknu takhle. Ale jsou tam už červený, jak to, že jsou zalarmovaní, to, že jsou aktivní. Tak ještě si aktivují tady to, i lodě, abych věděl, by na ho poměšli. Tak co je, proč nechceš zasnímat? Halo? Co víc chceš? Je ti máš přiblíženou nos, ne? No, to je
moc daleko. No nebudem to zdržovat tím, dobrý. Zase je to na vás, no prostě, buď si to uděláte potají, tím vlastně jakoby neriskujete, že tady na vás pak přijede tamhle odsamtuť, přijede pro vás, teda na vás posily v podobě jednoho auta. No vlastně, no, to je takový jeep, by se dalo říci, no a vlastně ani nevím, nebych to nazval, je to takový prostě tiskolka, no řekněme. Vlastně ve Far Cry 1 se byla taková ta buginka a tady to je takový, tady to je prostě to, no, takový větší už autíško a je tam prostě to šofér a střelec, no. Takže jako by se to dá v klidu zvládnout, ale vlastně proč, když můžete takhle potají, ale samozřejmě, jak jsem říkal, zase alizoval, že prostě do videa to asi není úplně tak košer, no, to dělat takhle tímto stylem, protože to trošku natahuje. Já bych potřebuji doplnit energii, doufám, že moc mě všimnul. V pohodě, vůbec jako nevěděl. Jako já v neděli taky jsem nevěděl. Počkej ty vole, jsem úplně teďka taky nevěděl, že se mi to zneviditelnění to. Tak pojď si teďka sem. A tě můžu vyřídit ještě předtím, než tam ten týpek se otočí, no se otočil, nevadí. Ale to nevadí, a ještě pojď takhle za budovu, aby o tom nevěděl, že tady skápnul jeho kámoš. Že ho kolikrát taky nikdy, oni tady skápnul, oni vůbec neví, se takovou neangažují moc. Tak, týpek už asi půjde, ne? Nebo nepůjde? Jak to máš, chlapče? Jsi v pohodě? Nomad, we're blind here until you find that jammer. Jo, v klidu, tak ty vole, a to chce klid, ne? Vole, to je tady potají, rozumíš? Proroku, vole, nech mě bejt, nech mě pracovat. Jo, kde jsem, hele. Jsem jdeš tak krásně do rány, já ti děkuji. Tak, jsou to všetci, ne teda? Aspoň minimálně všetci, co jsem tady objevil. By to měli být. Tak, ty jsi měl jenom pistolku u sebe, jo? Tak to si strč výškám. Jako, upadá pistoli mě neto, no, ne? Neto. Tak. Jo. No, teď asi... Počkej, tady... Na druhou stranu vlastně teďka se tak říkám, že vlastně on je lepší, ty, když jakoby přivolí tu posilu, protože vy se teďka nemůžete krásně štrádovat autíčkem, já teďka musím jak šulený pěšky. A tady riskuju, že se mi všimne tady ta loď, no, právě. To bude jen tak tak, a dobrý, asi v pohodě. Tak. Dobrý, asi v klidu. Ježiši, no to je na hovno. Jsem trošku podcenil, no jako by se nic nestalo, ale... Že by bylo lepší stokrát, a tady bude jde ta, že tady by měla být nějaká hlídka. Tříčlená, pokud si to pamatuju dobře. Ale že jsem teďka trochu podělal, no, že jsem si už mohl vzít bookingu, no prostě to auto a mohl jsem tady prosvištět už krásně v klidu. Teď musím teďka trošku šaškovat. No jasný, já jsem s tím počítal, neboj. Všechno vím. A teda neznám úplně přesně rozpoložení, kde teda přesně jsou. Tady by měly být, že jo. Tady už by měly být. Doplnit se mi takhle krásně, tak, já se teď tady dám dalekohled. Jo, počkej, on se tady vlastně dá překvapit, jasně. Já to už asi nestihnu. Ono se dá překvapit tady s tím, že tady schodím to dřevo, ono to na ně spadne. Což by se mohlo možná... Na to asi nestíhám. Počkej, musím teďka rychle, ať se to naplní. Tak, honem, tady trošku takový... Musím zase moc běhat. Rovnou se tady trošku jako objevím. A oni už vědí, koukám, oni už jsou zpozorovaní. To je špatný, to se mi moc nepáčí, jako popravdě. Nemělo to být úplně v plánu, ale nevadí, ono to snad dopadne. Já nechci utíkat, ale já bych radši utíkal, abych je stínul. No to je jedno, ale teď je to vlastně co s tím. Je se to musel nějak rozstřelit, že jo? Jo. Ale to vlastně nepomůže. Stříleli chlapci, ale jim to hovnu, že? Jsme to taky blok hovnu, nebo jsem možná vypnul to, aspoň to třetí, oni tady byli tady tři, doufám. Jo, co míříš na mě? Zbatečku, jako mě víš? Ne, já bez tak jen tak mířil, ne, ale... Zrovna podporu, na potvoru zrovna mířil na mě, no. Ale nevěděli, chlapci, nevěděli. Bylo to pěkný překvapení. Ale nepodařilo se to tak, jak jsem asi chtěl úplně, jo. Ježiši.
Bacha, o tohle pryč, vám to začne takhle ubírat ničeho nic, tak bacha pryč, protože občas se stane, že prostě vás to vypne úplně na ránu hnedka. Taková trošku chybička, co tady v tom je, což je taková škoda, ale dá se s tím pracovat klidu, jo. To zase jako nějak nevyčítám nic, jenom říkám, upozorňuji, ale asi se předpokládám všichni Crysis hráli. A s touto chybičkou jste se sami setkali. To už vypadl tam nějaký baklažán, ale nebyl. Nicméně tady se pro tuhle tu první část Crysis jedničky loučím. Já doufám, že jste si ji užili, stejně jako já. Já jsem přelice rád, že si to můžu taky užívat v plné parádě. V krásné plynulosti a samozřejmě i s vámi ve videu. Takže budu rád za paleček nahoru, budu rád za komentářek, budu rád, když dát odběr, pokud jste nedali, pokud se tvorba líbí samozřejmě. No a samozřejmě budu rád, když se podíváte i na minulé videa, jakože z jinakších her a takhle. Stačí zajít do seznamu videí, tam si vybrat jakoukoliv hru chcete, jich tam dost dokázaných, takže si vyberte vaše uvážení. A když tam dám paleček nahoru či komentářek, budu taky přelice rád, fakticky moc rád. No může tak učiníte a takhle, mějte se, užijte, buďte na sebe opatrní a těším se na vás u druhé části ze hry Crysis 1. Tak čau.